Magdíčkem, jo? Ukážeme tu hru, jakou hrajeme do vody z vody. A kdo bude říkat? Tak, říkat bude... Já. Tak bude říkat tak. Tak, Magdička bude říkat tak. A pěkně nahlas. Tomášku, pojď ven, pojď. A Dominik. Domča taky byl ve vodě. Míč. Vojta. Já jsem to Mluví jenom Magdička. Vody. Já jsem to neslyšel. Vody jsem říkal. Říkej to pořádně, Magdi, jo? Z vody do vody, jo? Tak. Z vody. Do vody. Pavlí. Pája a pavlíka. Z vody. Do vody. Ty už si vypad, Tomášku, tak. A zrychli, Magdičko, zrychli. Počkej, nesmíš zas tak rychle, jo, aby stíhal.